Ale pane, vy mi nerozumíte. Rozumím vám výborně, desátníku. Oni jsou odkázáni na naši pomoc. Nemohou se už poslouchejte, dlouho udržet. Poslouchejte, Armstrongu. Uvědomuji si, že na Everonu se události nevyvíjejí dobře. Skutečně to vím. Jenže právě teď nemůžeme opravdu vůbec nic dělat. Dostali jsme se do vlastních problémů tady na Maldenu. Jediné, co víme, je, že Rusové mohou být právě teď na cestě sem. Musíme bránit naše pozice tady, abychom mohli vůbec doufat, že se někdy ještě vrátíme na Everon. Je mi to líto, ale bojovníci z hnutí Rozumím, odporu pane. Budou muset vydržet ještě chvíli bez nás. To rád slyším, desátní. Aha, tak tady jste, Armstrongu. Tak jak to jde? Zatím všude klid, pane. Teda, alespoň jsem nic neviděl. Mějte oči na stopkách a hlaste vše podezřelé. Výzvědná služba zaznamenala nějaká podivná rádiová hlášení, asi od Ivanů. Budu mít oči otevřené, jak jen to půjde, pane. Neproklouzne ani myška.